Miki a Tade, dva mladí milovníci zvířat, přírody a hlavně dobrodružství. Každý rok se vydávají do různých míst v přírodě, kde hledají ty nejzajímavější zvířata. Proto, aby je mohli spatřit a vyfotit, udělají cokoliv. A občas je to i trochu nebezpečné. Máte rádi zábavu, dobrodružství, adrenalin a přírodu? Pokud ano, tak jste tady správně.